Vlastně, já jsem chtěl panu Bláhovi napsat ještě jeden e-mail, jo? Aby pochopil, jakože když je teda expert na šetření, jo? Že když teda jako je expert na šetření a Hamun a Držgrešle, jak se o něm mluví, jo? Protože se o něm takhle mluví, že prý on se v médiích jako prezentuje jako člověk, který nepotřebuje peníze, ale přitom nechce nikomu zvednout plat, jo? Tak si tam lidi, tak se samozřejmě personál postěžoval, že pan Bláha má tolik peněz, že nikomu nepřidává. Jo? Takže asi tak. A tak jsem chtěl jako panu Bláhovi říct, že on tam má řezníka. Jo? On tam má řeznictví. Jo? Má tam nějakýho Nováka, nebo jak se jmenuje, nevím, někoho to má. Nebo Proška, nevím, jak se jmenuje to řeznictví. A představte si, že ten řezník tam má chlaďáky. Jo? A ten řezník to chladí všechno do atmosféry. Po celém tom baráku, po celý deltě, jsou z boku klimošky. Když jdete vlastně ze zastávky tramvaje, tak jsou vidět, jo. A představte si, že ten řezník, jo, že pan Bláha tam topí, ten barák v tom baráku topí, aby tam bylo teplo, a ten řezník tam vyrábí prostě těma pultama, těma mražákama a všim tímhle tím tam vyrábí zimu. To znamená, že on odebírá v tom objektu teplo a to pouští do atmosféry. Tak jsem chtěl panu Bláhovi jako napsat, že ten řezník měl to teplo vracet zpátky do toho baráku, jo? A že vlastně neměl mít na zdi 5 klimatizací, jo? Nebo 5 prostě těch chladičů, ale všechno to teplo mělo být vracený do toho baráku. A že když chtěl teda šetřit, jo, tak měl v první řadě zmrdat toho řezníka za to, že mu odsává z tak obrovského baráku tak strašně moc tepla. A věřím tomu, že nějaký chlaďař by to spočítal naprosto precizně, kolik tepla, kolik kilowatt tepla on mu jako odebere z toho baráku denně. Jo. Takže to jsem chtěl panu Bláhovi jako naporadit, že by měl jít a okamžitě předělat řezníka a že by všechno to teplo, co odčerpává z toho baráku, měl zpátky do něj vrátit. A ne ho poslat prostě do atmosféry a pak tam topit prostě plynovýma kotlema a nebo klimoškama, nebo čím on tam topí. Takže to je k tomuhle tomu. Prostě, halt, lidi, nedivte se, že máte malý platy, když vaši šéfové jsou takhle nekřesťansky imbecilní.